hlavní nádraží. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Milady Horákové. Milady Horákové. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Měšťanské divadlo.
Měšťanské divadlo. Příští zastávka Velké náměstí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Městský park. Městský park. Příští zastávka Staudingerova.
Staudingerova. Příští zastávka Horní náměstí. Dukelská. Příští zastávka. Koupaliště. Koupaliště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Koupaliště. Příští zastávka Dukelská.